Pár minut.
Já sem podívám, já mám sluchátka, připojení počítači. Snad to nebude moc slyšet v tom a zkontroluji si jenom. Si poznáte, z jakého to je seriálu. Tak. Já už jsem to měl připravený, ten projekt, to znamená, já jsem předtím zavřel, protože když jsem to přejmenovával, tak to nedělo přejmenovat, protože jsem ten soubor použil už jinde. To znamená, že dáme dvojku a trojku za sebe. U tohohle je vždycky lepší, když to stříháte hned, protože si pamatujete, jestli tam jsou nějaké věci potřeba na vystřihnutí. A tohle jsem točil už někdy před týdnem a úplně si to nepamatuju, ale já to asi nebudu úplně prohlížet, procházet. Prostě to asi verendřil, tak jak to je. Jedně možná ustřenu třeba konec, protože tam možná třeba bude to, jak to vypínám. Nějaká část. Zkusíme se podívat. Střihnu asi. A potom ještě možná jedně ten přechod tady. Ptám se, jak je ten přechod. Thank you.
vždycky. Takže bylo dost nešikovný, že jsem to musel vždycky konvertovat. A nikdy jsem nenašel žádný pořádný program, který by to dělal tak, jako tenhle, že ten soubor jenom přepíše. A tady ten soubor prostě jenom přepíše ten, nevím vůbec, abych se přiznal, nevím moc, jak to funguje. A nechápu, proč Sony Vegas nepodporuje videa z iPhoneu. Ale tahle premiéra od Adobe je v pohodě, tam to funguje dobře. A přijde mi, že je taková přehlednější trošku. Jenom je to trošku nesvěk, když stříháte v Sony Vegas na nějakou další dobu, a přijdete na premiéru, tak zase musíte učit znova ty věci, ale jelikož já tam nedělám moc složitý věci, tak to není tak hrozný. Tak jsem tu kameru musel dát takhle nízko, abych to natočil.
video, jak jsem byl někdy začátkem, ale to není začátkem, to někdy, když jsem tam byl v březnu, 26. března jsem byl. Jsem byl na vycházce takový. Na vyhlídce. Myslel jsem k tomu úplně dobrý obsah a nevím, jestli by to lidi bavilo. Mě samotný, aby to moc možná nebavilo takhle. Jen jako procházka v přírodě. Na tohle to mi přijde lepší, to město trošku, tam se jakoby něco furt děje. Zatímco tady v té přírodě takhle. Když jdete, tak to není úplně tak zajímavý třeba.